Přátelé, hezký dobrý večer u dnešního příběhu nebezpečných vztahů. Tak doufám, že si to dnes společně užijeme, ale hlavně doufám, že si to tady dnes užijí moji hosté a že si to hlavně všechno vysvětlí, pojmenují a budou odcházet spokojnější než teď, kdy budou přicházet. Přichází ten první, Vladimír. Já vás zdravím, Vladimíre. Dobrý večer. Posaďte se. Vladimír, který nám napsal, takhle bych asi začal. Takhle bych začal. Je to zvláštní, když si chlap uvědomí, nebo muž, když si uvědomí, že vlastně ten život mu tak nějak utíká mezi prsty, proteče to a ve chvíli, kdy hodně pracuje, tak si nevšímá toho, co se děje doma. A potom přijde chvíle procitnutí a chtěl by pojmenovat některé věci, které se pojmenovat vlastně ani pořádně nedají, takhle bych to asi definoval. Na začátek musím říct, že jste ženatý, říkáte, že šťastně, máte 5letýho syna a právě skrz syna a manželku jste tady. A nebo jste tady kvůli sobě? Těžko říct. Je to skrz rodinu, ale samozřejmě ten impuls šel ode mě. Je to tak, že chlap fakt dojde do fáze, že si musí říct, ale jdu do televize a potřebuju prostě nějakou oporu a navíc, a to musím říct, navíc chcete znát potom názory diváků, kteří budou psát na sociálních sítích, co si o tom myslí a možná vám dají nějakou radu, což je zároveň výzva pro naše diváky, aby pozorně poslouchali, protože i mě zajímá, co si o tom budou lidé potom myslet. Nemůžu říct, že jsem tady takový příběh nezažil, zažil trošku podobný, ale ne tak extrémně a hlavně se týkal tenkrát holčičky, nikoli kluka. Tak ale pojďme na samý začátek. Vladimír se seznámil se svojí ženou, láska, svatba a tak dál, jasně všechno. Narodí se syn, vytoužený syn a vy jste musel hodně pracovat. Pořád vlastně. Pořád pracuju, nebo teď už to není tak akční, jak to bylo, ale vzhledem k finanční situaci a další aspekty věci, tak jsem v práci byl takřka denně a 12 hodin, dejme tomu minimálně. Jasně. Takže hodin, hodně. Ono to celé vlastně vzniklo tím, že nemůžu říct teda, že byste nebyli se svojí ženou pečliví. Byli jste pečliví, jste si všechno naplánovali, vlastně i bydlením, rozvaha ze vším všudy, samozřejmě do toho dítě, plán dítě. Nebyla to žádná náhoda? Ne. Vy jste ale popisoval, že jste si nějak zapomněli přičíst k těm výdajům věci, se kterými jste tenkrát nepočítali, což byla speciální strava pro malýho, protože samozřejmě došla fáze vašeho života, kdy se ukázalo, že vaše žena nemůže kojit, takže byly přídavky, peněz, pleny a já nevím, co všechno, přesně tak, no. Se kterými jste nepočítali. Nečekaný výdaje, přesně tak, ty nás zaskočily a zaskakovaly vlastně průběžně, no. Ať už je to auto, prostě všechny věci okolo, stěhování tam taky proběhlo a byly to výdaje nadměrný, prostě změna práce taky samozřejmě. V té době všecko to hrálo a nehrálo. Jasně. A vaše žena byla na mateřské, takže to je logický. Já jsem nechtěl, aby vůbec pracovala nebo chodila do práce, nebo jo, pokud by tam šlo něco najít, jakože z domova nebo nějaký part-time, něco takového, tak ještě jsem byl schopný na tady tohleto kejvnout nebo říct dobře. Jako, ale nechtěl jsem, aby chodila pryč. Rozumím. Ale teď už je to tak, že vlastně poslední 2 roky pracuje, ona je manikérka, takže to je taková, řekněme, práce, kterou si může organizovat trošku podle sebe. Takže to ten rozpočet vlastně vylepšilo. Tudíž vy se můžete malinko víc věnovat svému synovi. Zase, když to vezmu ze začátku, to bylo tak, že teda, jestli to dobře chápu, vy jste odcházel, když ještě spal pomyslně a přicházel jste, když už zase spal. Takže jste si ho moc neužil. No a to je to, co jsem říkal, že vlastně člověku život tak nějak utíká mezi prsty a proteče to a vlastně si uvědomí až za nějaký čas, že to takhle není v pořádku. Takže vůbec nebyl čas na to jakoby takhle přemýšlet.
Já vím, jak to říkáte, já jsem si to fakt uvědomil až prostě po těch letech. Jo, víte, to... ale právě na tom strašně zajímavý to, že na jedné straně jste něco plánovali, pečlivě plánovali, a na druhé straně vás to stejně dohnalo, protože jste to nedoplánovali, protože jste opravdu nepočítali s položkama, který člověka vlastně nenapadnou až ve chvíli, kdy musí sáhnout a jít koupit plíny. Jo, tak... nebo si řekne, ano, budeme kupovat plíny, ale nenapadne vás kolik pořádně. Jako jo. A víme všichni, kolik to dnes kostuje. Možná je to o tom, samozřejmě, že je to první dítě. Jo? Takže věřím tomu, že to plánování u toho druhého už je by jiný. Bylo jiný. Jo? To, prostě je to tenkrát poprvé, tady tohleto. Tak. Je to první zkušenost. Váš vztah k vašemu synovi. Jak by se dal definovat teď? Naprosto upřímně. Je mu 5 let. Miluju ho. Je to prostě, je to můj syn, jako od začátku do konce. Prostě tam ta láska, jako to se nedá nějak měřit, nebo prostě ta tam je. Jasný. A jo, je to prostě můj syn. Jo, teď vlastně poslední dobou, až začínám si ho pořádně užívat vlastně. Jo, tím, že tam ten čas už nějaký je a i tím, že je větší, jo, už to není ten prcek vlastně, se kterým se ani nedalo jít ven, nebo jasně, jo, teď už prostě v kočárku, prostě byly takový ty fáze, ano, ano, že přesně dneska. Tak. Takže teď už prostě jsme fakt jako táta a syn, jako jasně, prostě. Parťáci. Jo, super. No a do toho vaše žena a hlavně, teď se budou ptát všichni, tak proč je vlastně tady? Proč je ten Vladimír tady? Hm? Tak jdeme odkrývat karty. Jo. Proč jste tady? Co vás trápí? Co vás žere? No, nevím, řekl bych, že to je posedlost trošku. Já to beru takhle prostě, no, malinko posedlost té mý ženy. Jako já chápu, jo, láska k synovi nebo k dítěti, jedna věc. Jasně. Ale tohle to prostě, my jsme to xkrát probírali spolu. Prostě mi to přijde jako... ujetý, no, jako prostě mánie, nebo prostě, nevím, nechci říkat jako psychická porucha, ale tam někde to asi buď hraničí, nebo nevím, já nejsem jako od toho, abych... My jste odborník, já vím, já tomu rozumím, jasně. Jo, jenom mi to prostě přijde divný a říkám, přišlo mi to divný na začátku, tak jsme o tom mluvili a nějak jsme to prostě probírali, ale víceméně bez nějakých... jako výsledku, nebo bez ničeho, prostě bez nějaký změny. A teď, když to vezmu jako fakt, prostě když bylo dítě malý, tak to je přesně to, že ten čas běží a najednou je váš syn 5letý a prostě je to všechno jinak a čím dál víc si uvědomujete, že vaše žena funguje trošičku jinak, než by měla maminka vůči svému synovi vystupovat. Je to tak? Je to tak, no. Já teda odkraju karty, protože vaše žena prostě... a myslíme si to všichni, říká, že váš syn je ten nejchytřejší, nejlepší, nejkrásnější a já nevím, co všechno. Prostě budu to říkat zjednodušeně. Všechny superlativy. Jo. Všechny superlativy. Kdyby to člověk jenom říkal a byla by v tom i určitá, promiňte mi to, nadsázka, tak by to asi bylo normální. Tak to beru já. Tak. Ale tím, že máte teďka víc času, tak jste si všiml, že vlastně vaše žena dělá věci, které normálně běžně maminka u 5letýho kluka nedělá, že ho hlásí do všech soutěží a kreslí za něj obrázky a dotváří ho do určité dokonalosti a chce z něho mít, nevím, nějakou výraznou osobnost, nevím, a chce, aby byl ten nej. Jak vám to zdůvodnila, když jste na to vlastně přišel? Že se to děje? Ona mi to ani jako se nesnažila nějak zdůvodnit, jakoby, abych to já pochopil. Ona vždycky prostě měla jenom nějaký argument k tomu ve smyslu, že buď třeba to dělá každá maminka, nebo prostě ta láska, já ho miluju, jo, nebo prostě se takhle jenom baví prostě ve chvilkách volna. Prostě... Já vím, ale... jako přihlásit dítě 5letý do pěvecké soutěže, nebo... Ona tomu věří, ona, jako, jak říkám, já prostě to nechci označovat jakoby nějak chorobně, nebo něco podobného, ale ona tomu prostě fakt věří, ona to tam slyší, to, co já neslyším. No to je ona právě... to vidí, to, co já nevidím. Já bych to chtěl říct divákům, protože vy zase naopak říkáte, že váš syn rozhodně neumí zpívat.
Nebo rozhodně neumí malovat. Maluje jako prostě pětiletý kluk, že jo. Zpívá tak jako, že říkáte, že to není na soutěž. Tak... Jako pokud já třeba bych viděl ještě u toho prcka něco, jako nějaký zájem, nebo prostě, že ho to fakt baví, že ho to prostě, tak neřeknu ani slovo. Jasně. Jo, ale spíš prostě tam vidím ty opačný signály. Že ho to nebaví, že se mu nechce. Jo, jako fakt stávkuje, nebo prostě vyloženě jako se to snaží, ty mámě říct, ale... Je tam prostě vzdor. No. No a to je ten příběh na samém začátku, protože musím říct, že když mi kolegové požádali vaši ženu Alžbětu, aby sem dneska přišla, tak nechápala, proč ji zvete do televize, což je ale princip tohoto pořadu. Nikdo nikdy nechápe, proč je zvaný do televize a co se bude probírat. A když jsme naznačili, že budeme mluvit o vašem synovi, tak samozřejmě poznamenala, že není důvod, proč bychom se měli bavit o vašem synovi, že nechápe, co vlastně chcete probírat, ale... protože jestli něco ví stoprocentně, tak to, že váš syn je prostě ten nej a že není nic, co by bylo špatně, tak to je pro mě už samozřejmě signál toho, že něco asi opravdu nebude v pořádku. A teď mi řekněte upřímně, Vladimíre, co si právě slibujete od toho, když sem Alžběta přijde? Co vám tady řekne nového? Nebo co jí chcete říct vy, co ona doma nechce slyšet? Co vás tedy vlastně trápí? Já nevím, já si prostě myslím, že možná potřebuje těch argumentů nebo těch slyšících lidí nebo poslouchajících, nebo že to potřebuje asi víc, že asi jenom to moje slovo nebo asi nestačí, nebo prostě, že... Potřebuje nějaký silnější argument, nebo prostě, aby jí ty věci došly. Třeba jí to dojde, třeba ne, třeba je to jenom moje. Takže vy si myslíte, že zkrátka ta síla lidí, kteří budou na vaší straně, vás to podpoří a jí donutí k přehodnocení celé té situace, která je? Nechtěl bych nikoho nutit, ale tak nějak to vidím. Milujete svoji ženu? Miluji. Právě proto, že to s ní, nevím, jak by to neznělo blbě, ale myslím to s ní dobře. Prostě já nechci, jo, já to takhle prostě myslím a já říkám to, co myslím a když něco nechápu, tak to taky řeknu nebo se zeptám. Jasně. Jak byste vy vychovával vašeho syna? Co byste chtěl, aby dělal, aby uměl? Protože přece jenom je to o tom, že rodiče musí to dítě někam vést. Jo? Je to i o těch kroužcích. Já si třeba pamatuju, to jenom říkám sám za sebe, za nás, když jsme vychovávali děti, nebylo tolik možností, jako bylo teď, nebo jako je teď. Ale přece jenom vím, že holčičky třeba chtěly chodit do baletu, chtěly tancovat, chtěly hrát na flétnu a tak dále. Od všeho si ochutnali kousek do té chvíle, dokud je to zajímalo a bavilo. Jakmile je to přestalo bavit, tak to tak nějak prostě samočinně odpadlo. A to, co je naopak bavilo, tak to se zintenzivnilo. Takhle to je, jestli ta starší třeba dělala výtvarku, ta mladší zase sportovala. Tak to jsou přesně ty věci, kdy si to dítě najde tu svoji vlastní cestu. Dnes je těch možností daleko víc. Fungují samozřejmě sociální sítě, fungují videa, YouTube a já nevím, co všechno. Takže ty děti mají ten záběr a výběr daleko pestřejší. Jo, tak někdy to může být samozřejmě kontra. Produktivní. Ano, protože no, to dítě skáče z jednoho. Hodně lidí se o tom ztratí, prostě a hodně lidí najednou prostě chce všechno, ale nakonec skončí a nemají nic, nebo prostě od každého kousek, jo, tak je vždycky asi lepší vybrat si nějaký ten směr, ale zase, jak ten malý může vědět, že tímhle tím směrem chce jít, dobře, tak to třeba ale... bude chtít chvilku, jo, ano. Ale... Prostě to zkusit, jakože zkoušet, jak jste to říkal, vydávat mu, ochutnat. A nejsou právě z vaší ženy cítit ty impulzy, že právě chce, bude zpívat, bude tančit, bude říkat básničky? A nebo je to to, že právě vy v tom cítíte jenom to násilný za každou cenu a aby tam byl vidět ten úspěch? Že to není vlastně hra, ale je to taková ta sázka na úspěch. Já si myslím, že právě ty impulzy jsou v pohodě. Jo, to je právě jenom impuls. Ale jakmile už se to začne natvrdo, jo, už to prostě překročí nějak,
nějakou hranici, nějaký limit, tak pak už to prostě není dobrý, no. Jasně. To dítě samo prostě, jako nikomu se do toho nechce, když... No určitě, vzdoruje, chápu. Budou nutit někdo, nebo kdyby prostě... Kdyby mě nutili do houslí, no. Tak ty housle nebudu v životě jako mít rád. Tím nechci říct, že umím hrát na housle, neumím. Ale prostě rozumím asi tady v té věci. No, dostanu se k tomu, co potom budeme pokládat samozřejmě vaší ženě, podobné otázky, které tady jsou, a přesně dojde k tomu prolomení, budou tábory lidí, kteří budou souhlasit s vámi, kteří budou souhlasit s ní, asi zřejmě. Ale já nerozumím jedné věci, kterou jsem tady naťukl, a to je to, že když se něco vašemu synovi nedaří, tak vaše žena to za něj dodělá do toho stavu, řekněme, dětské dokonalosti tak, aby to někde uspělo. Ale vy jste řekl, a to mě právě překvapilo, že váš syn nikdy v ničem úspěšný zatím nebyl. Že vlastně nic nevyhrál, nic se mu úplně jako nepodařilo, jako že by to bylo wow a teď to prostě je. Tak to bylo možná malinko z kontextu, ale zároveň, co bych jsme si představovali od pětiletýho kluka, no, jo? Jasný, jaký úspěchy, jasný. Jak to chcete měřit, nebo takhle. Přesně, jo? Přesně, to, že třeba něco udělá, něco se mu povede někde skočit prostě do dálky, skor, třeba řeknu. Jo, jasně, jo? Jasně. Tak to jsou prostě malé úspěchy, prostě, který počítám, nebo který tleskám. Ano. Ale tak bereme to už od chvíle, když se malý dítě posadí, když se postaví, tak už to jsou ty první kručky, ty první úspěchy. Jasně, jako. Takhle by to mělo. Tak určitě bych jako nechtěl, jak jste říkal, že z mých úst by zaznělo, že se mu nikdy nic nepovedlo. To jak říkám, tohle to... Jasně, ale já to beru spíš jako, nic se mu nepovedlo tak, aby za to byl odměněný, řekněme, diplomem, uznáním to... společenství lidí, dětí a tak dále. Jako, jo, zase asi na to brzo. Tak, je, určitě. Ale určitě, jako, když bych prostě viděl, že se mu něco povede a že ho to baví, tak určitě to v něm nebudu nějak... potlačovat. Dusit. Jasně. No, ono je to spíš o tom, že člověk, když v něčem, nebo dítě, když v něčem začne vynikat, tak si toho všimnou všichni okolo. Když bude chlapeček, holčička hezky zpívat, tak je jasný, že zjistíte, hele, můj syn hezky zpívá. Když zjistíte, že výborně recituje básničky, nebo bude číst jednou ve škole pohádky, a nevím, co všechno, řeknete si, výborný, budou ho bavit knížky a taky. Když bude sportovat, zase je to přesně tady ten směr. Jo. No, jsme na okraji situace, kdy pozvu vaší žen. Nečekal bych úplně příjemnou návštěvu, teda být vám, a to říkám na rovinu. S tím asi počítat musíte. Just. Byla hrozně překvapena tím, že jste to vůbec celé sepsal a poslal do televize. Jestli něco někdy v životě nenapadlo, takže se stane právě tady ta věc. A je na vás naštvaná. Léčba šokem. Asi ano. Alžběto, prosím. Já vás zdravím, dobrý večer. Dobrý večer. Posaďte se. To jste až tak naštvaná? Tak na to do televize? Nevím, no, tak jako... Jste v televizi a nejste jediná manželka, maminka, která v televizi je. A stejně tak jako váš muž není jediný muž, který jsem napsal. A někdy jsou situace, kdy to prostě zapotřebí jako je. Je to... Já vím, že vy jste říkala v zákulisí, že tady budete jako na pranýři a tak dále. Já si to úplně nemyslím, protože tady je to jenom o tom, abyste si možná nahlas pojmenovali věci, které potom budou na sociálních sítích, a to říkám otevřeně, komentovat naše diváci a budou vám dávat souhlasná doporučení nebo naopak nesouhlasná doporučení, nevím. Bude to prostě takový, jako že s jedním z vás asi budou souhlasit víc, s někým méně. Na to, abyste vám maminkou, na to jste se těšila. Já už jsem tady říkal to, jak jste se připravovali a jak jste to trošku ze začátku špatně spočítali, takže váš muž prostě byl v práci víc, než asi byla ta počáteční představa, ale to už nemusím rozebírat znovu. Já se potom k některým bodům ještě vrátím, ale zajímá mě váš syn. Tak Sebíček je úplně úžasný. To
To říkáme všichni o svých dětech a vnoučatech a tak dále. A je to v pořádku, takhle by to mělo být. Všechny děti jsou úžasní a každý vyniká v něčem jiném a někdo se lépe směje, někdo víc zlobí, někdo je hodnější a tak dále, někdo je pořádku milnější a tak. No pojďme k tomu, co je ten problém. Až by to úplně na rovinu. Váš muž by tady nebyl, kdyby si myslel, že je všechno v pořádku. Jak chcete, aby Sebík fungoval? Za rok půjde do školy, vlastně na poslední rok, kdy bude chodit do školky a pak půjde do školy, tak jakou máte představu o Sebíkovi? No prostě chci, aby byl dokonalej prostě ten náš syn. Ale jak jako dokonalej? Aby prostě chodil na prostě na zpívání, na kreslení. Prostě aby dokázal víc, než jsme dokázali my s manželem. Víte, jako váš muž pracuje, pracuje hodně. Myslím si, že dneska, když už může pracovat trošku míň, tak je to jenom proto, že vy už jste se mohla vrátit do práce, alespoň z části. A nemám pocit, že jako lidi byste něco nedokázali. Mně připadne, že jste sympatický lidi, pracovitý lidi, bydlení máte hezký, auto máte, syna máte, lásku máte, takže vám vlastně jako, že nic nechybí. V čem by měl být tedy váš syn lepší? Jako... Já ani. Prostě chci, aby věděl všechno prostě. Aby uměl všechno. To bych chápal. Toto bych chápal, ale víte, z čeho vás malinko podezírám? Já teda budu odkrývat trošku karty, to, co říkala naše kolegyně Evička, protože takhle to prostě je. Proč hlásíte Sebíka do soutěží, když on nechce? Ale já jsem matka, tak prostě budu říkat, co bude dělat. Jste pronesla takovou jednu větu, kterou jsem si zapamatoval, protože já jsem ji nikdy od žádné maminky neslyšel, že pro děti neplatí žádná demokracie, že dítě bude poslouchat rodiče, vy jste teda říkala maminku, dítě bude poslouchat maminku, protože maminka ví sama nejlíp, co je pro to dítě dobře. Já vím, co je pro ně nejlepší. Váš muž ne? No, tak on většinou byl práci a já jsem byla s ním doma, tak my se dodili a prostě jsme šli po svým. No, neměl jste chodit do práce. Nebyly by peníze, byly by úplně jiný starosti, byl byste víc se synem. Co vy si myslíte o té demokracii dětí? Teda, jako mě to teda musím říct, jako docela překvapilo tady ta věta. Já jsem si fakt zapamatoval docela doslovně. Tak já musím říct, že v jistém smyslu jsem i já byl podobně na tom. Jo, ale museli jsme všichni poslouchat rodiče. Z mé strany to bylo teda od tátu, který prostě taky vždycky jasně řekl, že dokud žiješ tady pod mojí střechou, jo, budeš prostě se chovat podle nějakých pravidel. Ano. Já s tím to souhlasím. To je jako... Ale... Tohle prostě beru, jo, takhle. A když vezmu pak to rozhodování, ale o těch kroužcích a tak dál, já nevím, já se nechci dostat do nějaké polemizující diskuze, ani mi to nepatří jako vůbec, abych vás nějak chtěl poučovat, vůbec ne. Ale já si myslím, že přece je strašně důležitý, aby člověk, když třeba dítěti doporučí, já teďka řeknu to zpívání, o kterým vy mluvíte, tak musí zjistit, že to dítě baví a že do toho kroužku chodí rádo a že chce zpívat. A teď se dostávám k tomu bodu B, kdy Vladimír říká, že si nemyslí, že by Sebík uměl až tak dobře zpívat, podotýkám. Ne, že by neuměl zpívat, až tak dobře zpívat, aby se účastnil vlastně nějakých soutěží. Nechápu, co on tady řeší. Prostě umí zpívat a bude zpívat. Jako, a mi neřekl, že ho nebaví. Kdyby mi jinak řekl, nebaví mě to, maminko, tak půjdeme někam jinam. A mohl by vám to říct, že ho to nebaví? No, mohl by, ale on mi to neřekne.
Já nevím, co tady musíš... To neslyšíš. A proč to řekne tátovi? Tomu nerozumím. A proč to řekne tátovi, když to neřekne vám? To já nevím. Proč neřekne? Tak položím tu otázku trošku jinak. A to mi asi už nevymluvíte úplně. Proč, když Sebík nakreslí obrázek, a teď se bavíme konkrétně o školce a bavíme se o soutěži v uvozovkách zase, tematický obrázek, a vám se ten obrázek od Sebíka nelíbí, tak ho doděláte? Ano, dodělám to. Ale proč? No prostě chci, aby uměl to přesně nakreslit, tak ukážu mu, jak se to dělá. Ale vy ten jeho obrázek, který doděláte, tak vrátíte do školky a dáte ho do té soutěže. A co je s tím problém? No, já s tím třeba problém mám, protože to už není Sebíkův obrázek. Teď přece to jako... To víš, že jsem pomohla svýmu synovi? Pomoc na jedné straně chápu. Ale něco dodělat a vydávat to za Sebíkovo dílko, a ono to tak úplně není, to přece není pomoc. Jako, teď si vemte, dobře, kdyby to byla nějaká velká soutěž a ten obrázek by vyhrál, myslíte si, že z toho Sebík bude mít radost, že vyhrál obrázek, který vlastně namalovala za něj maminka? No já si myslím, že radost bude mít. Maminka. Už jenom... Bude mít radost. No, maminka. Ty jsi tak dokonalej, viď? Nejsem, právě, že nejsem. No. No prostě... No kdo bude mít radost? Sebík nebo maminka? Já si myslím, že budu mít já ta radost. A Sebíček to ještě rozum takový nemá. A k čemu to potom je? Ale tomu nerozumím. Možná jsme něco spolu dokázali s tím. Ale ne spolu, vy jste dokázala. Vy jste dokreslila obrázek dětskou rukou, pětiletou dětskou rukou. Já vím, že jste řekla, a teď se vrátím zase k tomu, co bylo, jako ke Vičce, k té mé kolegyni, že chcete, aby jednou Sebík byl slavný a známý, aby vydělával peníze, aby byl uznávaný a tak dál. To může být v jakémkoliv oboru, to nemusí být zpěvák, herec, malíř, to může být dobrý doktor, to může být dobrý učitel, dobrý výborný prodavač nebo vedoucí prodejny, může. Dobrý řidič, to je prostě úplně jedno. Ale vy jste to myslela spíš na tom poli tak, aby se o něm psalo, aby se o něm vědělo. Chcete ho mít jako slavnýho? Ano. A nevím, tatínek, co tady vidí za problém. No třeba ten reálný život, třeba to, že u pětiletýho chlapečka zatím není úplně jasný, co ho bude bavit nebo nebude bavit. Já vím, že jste naštvaná, že jste tady. Já vím, no, že... Budeme podnížená celým národem, jako. No to nejde. No, to nejde. Hej, jde jenom o to, že prostě to přeháníš, že prostě nevíš, kde je ta mez, kde je ta hranice, nebo... Ale já vím, kde je hranice. Tak kde? Zkuste mi to říct. Já jsem úplně nezávislej. Úplně nezávislej. Já bych vás chtěl pochopit. Mě to prostě zatím, jako až mi to nejde. Nejde. Já to říkám sám za sebe. Já nechci přihrávat body vašemu manželovi. Já tomu jenom zatím nerozumím. Stačí, když tomu rozumím, jako prostě chci, aby byl dokonalej. Ale dokonalej bude proto, že ho budete tlačit tam, kde on být nechce, a vy víte, že jsem ještě nevytáhl všechny argumenty, jako ono toho může být víc, jako vy ho malýho pětiletýho kluka přihlašujete do soutěží krásy na sociálních sítích a on se ale přitom vůbec nechce fotit, on se nerad fotí. Já teda, promiňte Vladimíre, že to řeknu. Vladimír byl jednou doma, kdy jste pořizovala nějaký jeden snímek a prostě toho chlapečka jste hodinu a půl fotila na mobil. Kolik těch fotek jste pro boha vyfotila, než jste vybrala tu jednu? Já jsem udělala prostě víc fotek, aby... Za hodinu a půl jste udělala se sakramensky víc fotek. Neudělala. Já to zase jenom říkám ze své zkušenosti, protože mám vnoučata a ty se někdy chtějí vyfotit s dědečkem a... 10krát se nechtějí vyfotit s dědečkem, takže to tak je, takže to je vždycky svátek, když najednou jako přijdou, a to už jsou tak velký, jako že přijdou a řeknou si sami, dědo, uděláme selfiečko. Ale nechápu, proč to ne, ale já bych chtěl odpověď, proč fotíte hodinu a půl kluka vlastně, který se prostě nechce fotit? Prostě chci vybrat tu nejlepší fotku. Ale on u toho brečí, křičí, vzteká se. Tak jak křičí. Co je s tím problém? Jako vy potřebujete tu fotku? Jako ano, chci to vyfotit svoje syna.
proto, abyste ji mohla dát na internet, aby... Ano. Jste ho přihlásila do castingové agentury, aby z něho byl herec. Ano. Aby byl vybrán do dětských rolí pro nějaký film nebo něco takového. Zatím se vám nikdo neozval. Ještě ne. Váš muž říkal, že se mají to hodně. Že se být žádným hercem být nechce, nechce se ani moc ukazovat a je spíš introvert. To je introvert, no není to žádný exibouš. Jo, to prostě to je vidět, jako, ne, já nevím, já si myslím, že ho trošku znám za těch pár let, ale prostě on není jako extrovert, on není ten typ člověka. Myslíš? Prostě ty se s něj snažíš udělat něco, co, co není, no já nevím, promiň, že prostě ti to tak jako říkám, ale prostě ty z něj děláš něco, co on není, nebude, nebo prostě nechce bejt, nebo... A jak to je, že nechce bejt? Tak mě jenom stačí to, že prostě vidím, jak se u toho tváří, nebo že prostě... Nebo, je to ještě dítě. Pláče, nebo že se mu to nelíbí, prostě, já nevím, já to takhle vnímám, možná, jestli to tobě neřekne, nevím. A tobě to přímo řek. Jo? Tato, já se nechci fotit. No, jo? Neříkal mi, že nechce, ale že prostě, že z toho není šťastný. Nelíbí se mu tady tohleto prostě, jo? To není, jak bych chtěl trávit čas. Řekl jste teďka jedno hezký slovo. Šťastný. Každý dítě by mělo být šťastný, mělo by být veselý. Zvlášť při těch dětských činnostech, který dělá, kde objevuje ten svět. Kde vlastně dospělí na druhé straně poznávají, co to dítě zaujme, co ho baví, k čemu se vrací. Já to třeba beru zase podle svých zkušeností. Jsou i hry, které třeba například hračky, kostky, stavebnice, nevím. A jsou takový, ke kterým se to dítě vrací rádo, těší se na ně, stejně tak jako na svého plyšáka, se kterým usíná. A jsou takový, který projdou těma jeho dětskýma ručičkama a nenávratně zmizí někde v krabici a už si je nikdy nevytáhne. Takhle to je přece ale i u těch různých zájmů. Prostě je to pětiletý chlapeček, který samozřejmě, já chápu, že mu můžete ukázat, tady se zpívá, tady se vypráví, tady se učí básnička, tady se sportuje a já nevím, co všechno, ale on si musí vybrat sám. Pětiletý kluk, který ho učíte říkat básničky, chápu to. Já taky vím, co je to říkat krátkou básničku, ale vy mu s prominutím vtloukáte do hlavy básničky, který se děti učí už ve škole. A já chápu, že to se býka nebaví třeba a že se je ani nechce učit. Není lepší používat jenom pro děti taková tam základní říkadla, základní písničky, jako Prší, prší, jen celej a já nevím, co všechno. Vy chcete, aby zpíval dospělácký písničky. Já vím, že máte svoje oblíbené zpěvačky a chcete, aby se vy zpívali jejich písničky, ale takhle to prostě není. Prostě chci, aby prostě zpíval, jako je to moje rozhodnutí a... Promiňte, ale na to rozhodnutí přece musí být vždycky dva, musí být máma a táta přece. A pak je tam ten další podstatný článek a to je to dítě. Vy chcete, aby Sebík byl jenom ten, který bude ve svém životě plnit přání své maminky jenom proto, aby jí to přání splnila, aby nebyla smutná, aby nebyla nazlobená. No tak on ví, že nebudu nazlobená, kdyby mi řekl, že ne, mami, nebudu zpívat. Ale vy se zlobíte a vztekáte a já teďka zase se vracím k tomu focení, že prostě se nechce fotit a že u toho brečí, že se u toho vzteká, tak pak jste nazlobená zase vy. Já nerad vytahuju věci, které mi říkal váš muž. Ale chápete, že i tomu chlapovi jednou dojde trpělivost? Tak ať mu dojde, no. A co se stane potom, až mu dojde? Tak se s ním klidně rozvedu, jako... Vy se s ním klidně rozvedete. A jak to potáhnete celý, všechno? Normálně. Ale Alžběto, kdybych byl tvrdej, zlej a nevychovaný, tak vám řeknu, že váš muž sem přišel s tím, že když to nebude všechno fungovat tak, jak by to fungovat mělo podle něj, a když ho nezačnete trošku vnímat, že i on chce přispět k výchově vašeho syna, a když vašeho syna nezačnete vnímat zpátky jako pětiletýho kluka a nepřestanete ho tlačit do věcí, který prostě dělat nechce,
tak je opravdu připravený se s vámi rozvést. To byste chtěla? No, chtěla. Tak co můžu říct, jako pro mě hlavně moje dítě. Ale taky se potom může stát, že tatínek se bude snažit to dítě vychovávat sám. To nedovolím. No. Jako vůbec tě nechápu. Ale vůbec. Cože? Tě vůbec nechápu. To je hezký. Proč jsme nemohli to vyřešit v klidu doma? Ty mě nechápu. Tohle dělám, protože já nechápu tebe. Jo. To, co ty děláš a to, že jsem se tě snažil už nejednou vysvětlit. Fakt seš. Nechtěl jsem, aby to takhle dopadlo. Nechtěl, ale ty neposloucháš. Neposlouchala jsi mě. Nesčetněkrát jsem ti to říkal. To jsi mi říkal. Mám takovou reálnou obavu, že až tady zhasnou světla, tak nastane křik. Nevím, proč si myslím, že budete hodně křičet. Že budete vzteklá na svého muže. Alžběto, já bych to chtěl zhrnout. Musím říct, že osobně jsem ne zrovna mile překvapený. Celou tou pointou toho, co tady dneska řešíme, a já jsem rozhodně typ člověka, který se nepřiklání úplně na stranu jednoho nebo druhého, ale musím říct, že s vaším mužem v mnoha ohledech souhlasím. Souhlasím, protože je to malej kluk, který si zaslouží být šťastný. To v první řadě. A já mám takový pocit, že jste se chytla jedné věty, kterou jste tady vlastně nějakým způsobem naznačila. Bylo to o té dětské demokracii. Vy jste se zkrátka rozhodla si plnit svoje sny, které se vám v životě úplně nepodařily. Možná jste chtěla být zpěvačkou, možná dobře zpíváte, možná jste chtěla malovat, protože hezky malujete. Možná jste výborně recitovala, ale nikam jste to na žádnou soutěž nedotáhla. Možná jste chtěla být miss, ale v té době třeba ještě miss nebyla, nevím. Jako je to hrozně těžký. Možná jste chtěla být herečkou, ale zjistila jste, že na to nemáte vlohy. Ale to všechno chcete teď po vašem synovi. A takhle to v životě nefunguje. A myslím si hlavně, že by to nemělo fungovat. Ale co by mělo fungovat určitě, aby si máma s tátou sedli v kuchyni, v obýváku, řekli si, jak by měli vychovávat svoje dítě. Vladimíre, musím říct jednu věc na vás, že tenkrát, když jste plánovali, jak to bude všechno fungovat, jak se budete o rodinu starat a jak jste to všechno počítali, tak nejen, že jste zapomněli připočítat ty pleny a ty další výdaje, které prostě nastaly, ale vy jste si zapomněli říct, jakým směrem budete vychovávat vaše dítě, až přijde na tento svět. Na to jste trošku zapomněli. To mi nedošlo. A tím, že jste potom nastoupil do rychlíku vydělávání peněz, a já to chápu, uživit rodinu je prostě na bedrech chlapa, mělo by to tak být. Tak si myslím, že vám to proteklo, jak jsem to říkal na začátku, těma rukama mezi prsty a teďka se dohání něco, co si myslím, že se dohnat dá, ale na to musí být dva. Vy jste tady šmahem, mávnutím proutku, málem zrušila manželství. A znovu se ptám, jak byste to vy sama zvládala? Nevím. Záleží vám na harmonii vaší rodiny? Záleží. Záleží vám na vašem synovi, aby byl šťastný? Záleží. Tak pusťte do jeho života taky tátu. Nikdo mu tom nebrání. Myslím si, že ano. Myslím si, že ano a myslím si, že by bylo docela fajn, kdyby jste té práce měla víc, abyste mohla myslet taky na jiné věci, než jenom na to, aby váš syn byl dokonalý. Protože bezesporu Sebík bezvadný a šikovný kluk je. Tak jako všechny děti našeho světa. Každý umí něco. A myslím si, že nikdo neumí všechno. Vladimíre, teď už je to na vás dvou. Musíte si prostě povídat. Klidně si sedněte. Mějte se dobře.
Dneska jsem opravdu zvědavý na to, co budete psát, protože já jsem to tady řekl, jsem takový bezradný z toho, jak se některé věci v rodinách dějí. A nikdo z nás není dokonalý, nikdo z nás nemá patent na rozum, jak vychovávat děti a jak se jim věnovat, ale děláme pro ně určitě maximum. Tak zkuste napsat, ke komu se přikloníte, nebo jaká je vaše zkušenost. Mějte se moc hezky, přátelé.